člověk musí být šťastný, a i když je nešťastný. Těch důvodů být šťastný je strašně moc. Už když se ráno probudíte a protáhnete se a prokřupete se jak Garfield, tak prostě to už je začátek. No a pak to začíná vším, že neberte si věci příliš osobně a cítíte se tak, jak si přejete se cítit. Vy si prostě řeknete, chci se cítit skvěle, no a prostě už to tam je, už to tam dáváte. A je to ve všem, všímejte si, co jíte, co pijete, všímejte si prostě hezké hudby, když stojíte v koloně. No a vlastní svět, prostě tak, jak to znáte z těch nejhezčích pohádek, tak prostě si řekněte, nejedu do práce, ale jdu tvořit hodnoty. Nebo nebude to velká příprava rodinné oslavy, ale strašně moc vzpomínek a zážitků. Prostě to máte v hlavě být šťastný a na to patří na všechny potíže. A hlavně, když je vyřešíte, tak mějte z toho radost. Takže na potíže je nejlepší je vyřešit a nic neřešit.